Právě nám skončil hlavní turnaj v Call of Duty 4 na World Game Master Tournament 2009 a vedle mě stojí Lukáš Blažek, známý pod přezdívkou Laker, který s týmem Esuba obsadil třetí místo. Otázka je jednoduchá. Laky, co si myslíš o vašem výkonu a jsi spokojen se třetím místem? No, já si myslím, že to je paráda, protože vlastně s tím týmem jsme hráli, dá se říct, jakoby, když jsme to fakt brali vážně, poslední 14 dní a porážili jsme tady týmy, nebo porážili, skončili jsme před týmama jako Neofight, nebo prostě Airines a takovýhle, co to fakt hrajou pořád, tu čtyřku a po té naší pauze třetí místo je paráda, nikdo nás to nečekal, nikdo nás nečekal, že tam také skončíme. Já jsem spokojený hodně, no. Určitě máš pravdu, nikdo moc nečekal, že se umístíte na třetím místě, ale přece jenom to Losers Bracket finále mohlo dopadnout lépe pro vás. Mohlo, no, tam bylo, tuším, já nevím, kolik to bylo, 9-7 pro nás chvíli, teď bych kecal, nevím. A tam byly situace ke konci, co jsme vlastně hodně pokazili, co nemuselo vůbec být. Ale mohli jsme vyhrát, no, ale to je hold COD4. Zmínil jsi zápas s Airines, ten byl jeden z nejdelších asi tady na turnaji. Jak vlastně bys řekl, jak jste se cítili v pátém prodloužení? Věřili jste, že můžete Airines porazit, nebo co tam rozhodovalo? Tam už to fakt bylo v tom MR3, jakoby v tom prodloužení, tak tam už to fakt bylo jenom vyloženě o tom, kdo udělá dřív nějakou maličkou chybu a tam prostě se čekalo do poslední vteřiny, každý se bál někam vykouknout, už to bylo takový dost jako vypjatý, jo, dobrý, no, zápas určitě superovej. Byl to tvůj nejdelší nebo nejlepší zápas, který zašel, co se týká délky a dramatičnosti? Což to si myslím, že ne, ale jakoby dílky určitě, protože tohle, já nevím, kolik tam bylo nějakých 7 nebo 8 prodloužení a vlastně dotahovali jsme, že jsme prohrávali jakoby 3-1, že jsme museli dotahovat na 3-3, aby jsme vůbec šli do dalšího prodloužení. Jako bylo to hodně vyto, no, už jakoby vyhrocený hodně a... A co říkáš vlastně teď na grand finále? Power Gaming celkem jasně přehráli Snoopy 13-5, i když na backlotu možná někdo čekal, že by Snoopy mohli vystrčit rušky. Jako Power Gaming, ty mají, tam už je to něčem jiným, no. Tam bych řekl, že já jsem teda čekal, že taky, že by mohli víc ty Snoopy, ty Power Gaming potrápit, ale to je prostě Power Gaming, no. Z tvého pohledu ten zápas, myslíš, že Snoopy měli nějakou šanci, nebo to bylo jasně v moci hráčů Power Gaming? Já jsem ten zápas neviděl celý, ale nevím, já jsem to fakt neviděl. A co plánuješ do budoucna, přece jenom si legenda COD scény, ať už COD 2 nebo COD 4, plánuješ návrat nějakému většímu aktivnímu hraní teď po třetím místě na VGT? Uvidíme, no. My jsme s klukama ještě o tom moc nemluvili, ta možnost tady je. Vlastně hrát pořád dál po Tesubou a nevím, no, museli by se hodně začít trénovat, fakt dotáhnout ty týmy tu ztrátu naší, tu měsíční nebo dvouměsíční pauzu. A nevím, uvidíme, no. Ještě nevím. Dobře, tak já ti poděkuju, gratuluji ke třetímu místu a přeju hodně štěstí. No, díky, ahoj.